Tak vážení, zdravím vás po dlouhodobě u dalšího Let's Play ke hře Injustice 2. Máme tu opět multiverzum, čili se podíváme na další cutscénku. Minule tak jsem dal hlasovat mezi Hellboyem a Black Lightningem, takže dáme Hellboye, protože na Facebooku, jak jsem se pak tak koukal, tak víc hlasů měl Hellboy. Takže se podíváme na Hellboye. Tentokrát dám easy, protože jak všichni víte, tak jakmile se dostanu k Brainiacovi, tak dostávám pěkně na kokos. Takže dáme si to trošku lehčí, ne? A mě doufám, že jsem nezapomněl na ty kombíčka. Snad ne. Prostě nechce se mi dvakrát opakovat ten zápas proti Brainiacovi. Chápete mě, ne? Pěkná výzbroj. Beast like you doesn't scare me. And here I thought we'd be friends. Begin. Bohužel jsem neslyšel, co tam řešili tihleti dva, protože nemám sluchátka zrovna v tuhle chvíli. Jaj, asi jsem zapomněl. On asi nemůže skákat. Myslím, že by se chytil jako Tarzan toho provazu a... No však víte, ne? Jaj. Dobrý. Hlavně klid. O nic nejde. Tak. A je ta krajta, ona má plnou, že? Nedá se nic dělat. Stejně nemá smysl používat. Hej. Dobrý, to by šlo. Prčic, asi nemůžu spomenout na ty kombíčka, to je blbý. Že by? Jo, povedlo se! A přímo do pekla, to nechceš. Sekera? Dobře. Au. Hellboy wins. Welcome to hell, Achime. Dobře ty. A žádný gíry. To se dá dělat. Swamp Thing je na řadě. Jsem hlavně zvědav na ten jeho seriál. Sometimes... Jo, jasně. Ale já to radši budu hrát podle sebe, ne? You should meet my friend Liz. I do not follow. You'd love her. She's a real fire starter. Begin. Dobře. Zase se mi to povedlo, ajajajajaj. Haha, hezky ze spoda. Tak nic, jsem chtěl trošku trčí útok. Yes! Opět se mi to povedlo. Koukám, že je po něm. Krása. Pokud bych měl hodnotit, tak se mi líb hrálo za Darkseida a Leonarda. Hellboy proti Hellboyovi. Don't jump during... Jasně, ne? Takže... Jestli chceme odměnu, tak nesmíme během bitky skákat.
To nebude žádný problém, jenom hlavně abych si to uvědomil. Kiss your ass goodbye, freak. Begin. Jaj. Aha, dej si kouli. Jdi si zahrát Blizzard třeba. Pojď sem. Got fix. Dobře, dobrý tah. Akorát to nebyl mrtvej tah. Jaj. A to jsem chtěl v tu chvíli aktivovat finisher. A povedlo se, ale až teď. Voila. Minimi se splněná, takže dostaneme odměnu. Kolik to bude? 490. A gear. Epic. Hellboy. Right Hands of Doom. Dobře, to se bude hodit. No, každý gear, který má napsáno Epic, se bude hodit. Logicky. Jasně. Dár. Takže kombičko se mi nepovedlo, nevadí. Pápa. Dobrý jump. Jsem chtěl udělat to kombo, když zrovna si poskočil. Zrovna předkocem druhý level, vážně. Zrovna když jdu proti Brainiacovi. Ten má víc než má Hellboy. Krása. Takže tady můžu očekávat cokoliv. Takže tady budeme muset jít naplno. Your mind is human, yet not. All you gotta know is I'm kicking your ass. Begin. Begin. A sakra, už to začíná. Hej! Vážně? No to si snad ze mě dělá srandu. Ten kus šrotu. Shit. Škoda. Jseš moc daleko. Jaj. Jo. Yes.
Aspoň jednou. Pojď, ještě kousek, jo! Bože. Hurá. Jsem velice, velice rád, že nemusím tenhle ten zápas opakovat. Takže se nyní podíváme na cutscénku s Hellboyem. Somehow Brainiac shanghaied me on a slow boat to this universe. Bastard had big dreams about me being in his collection. Guess what I thought about that idea? Taking Brainiac out certainly got folks' attention. I got a lot of offers to stick around, but I got bored quick. Megalomaniac villains and tights-wearing heroes really aren't my thing. What's it they say? Home is where the heart is. But when I got back, things just weren't the same. The Bureau felt too small. It was time for me to hit the road. Africa was totally the right call. Wide open spaces suit me. Clean air, starry skies, and not surprisingly, more than a few monsters to hunt. All in all, makes for a pretty good life. Jo, to by bylo. Takže asi tak. Takže. Jo. Simulation complete. Wow. Dobře. Ale stejně nebude žádná odměna, nebo bude nějaká? Jo. Jeden stříbrný motherbox, 6000 kreditů. A alternativní, jo. Pro Hellboye. Takže se ještě podíváme. Extra, ne. Brother Eye. Wayloot. Jak jsme tady na tom, jo, stříbrňák. Teď se podíváme, co skrývá. Jo, jeden Rare. Destructive Ultimate Noble Shin Plate. Gorilla Growth Legs, jo, pro jeho nohy. Síla o 13 větší. Green Lantern Torso o 24 taky silnější. Myslím, je ablítka a zdraví u Scarecrowa. Ah, dobře. Čili kolik mám na kontě? Přes 14 000. Kolik stojí? Motherbox, jo. Bronzový za 5, čili bychom měl dvakrát a jeden stříbrný, tak já si asi koupím spíš ten stříbrný. Když už. Bang. Tak opět máme dvakrát Rare, což je super pro Raidena a opět pro Groda furt to samý, akorát že tady máme jak sílu, tak i abilitku. A u Doktora Fate máme obyčejnou, u něj 9 síly a 8 abilitky, jasně. OK. Čili to by bylo. No a příště se podíváme. Já už nedám hlasování, jakoby pro příště, ale příště si zahrajeme ten, kdo měl nejmíň hlasů a tím dotyčným je Black Lightning. O, ano. Takže příště nás čeká cutscénka o tom, jak by to bylo, kdyby Brainiaca porazil Black Lightning, takže asi tak. Jinak, sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru a také na YouTube.
Pište mi do komentářů, kam až jste pokročili ve hře Injustice 2. A jinak, pokud se vám ten let's play líbil, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mé strany prostě všechno a uvidíme se u dalších videí, tak zatím čus.